Léto je tady a s ním i horké teploty a k nim patří i koupání. Sezóna na pouštění domácích bazénů tak právě vrcholí. Pražské vodovody a kanalizace doporučují a nabízejí zákazníkům na pouštění zahradních bazénů vodou přímo z cisteren. Je to velice jednoduché, podívá se na naše webové stránky pvk.cz, tam v sekci služby najde kontakt na pána, který má to u nás na starosti, buď mailem nebo telefonicky si tu službu objedná a my k němu tomu zákazníkovi dorazíme. Nejnižší sazba je 1800 korun za cisternu, která má objem 9 kubíků. Je to do vzdálenosti 10 km od naší základní, která má v Hostivaři. Ta cena pak roste tím, jak vodu bychom dováželi na delší vzdálenost. Veřejná vodovodní síť totiž není pro napouštění domácích zahradních bazénů vhodná. Existuje totiž hned několik rizik a nebezpečí. Vodovodní řad není primárně určen k napouštění zahradních bazénů. Může tam dojít poklesu tlaku v okolních obyvatel, také pokud to pustíte velmi rychle tu vodu, tak se můžou uvolnit různé sedimenty a ta voda v bazénu může být zakalená. Pokud se rozhodnete bazén přeci jen napouštět z veřejného vodovodu, měli byste dbát na několik pravidel. Ideálně mimo tu nejvyšší odběrní špičku, nejlepší je to mezi 21. a 5. hodinou raní. Vodu byste také měli napouštět pomalu, takzvaně na půl kohoutku, aby nedošlo k poklesu tlaku ve vodovodní síti, nebo už k zmíněnému uvolnění sedimentu. Lukáš Kubát, Televize Praha.